Tak ještě jednou přeji všem dobrý den. Jak už Martin předeslal, tak kromě vedení Query se zabývám právě frontend vývojem, takže vám dnes řeknu něco málo o našem DevStacku. Náš DevStack prošel mnoha fázemi vývoje, to od jednoduché konfigurace přes komplexní balík funkcí až opět co možná po tu nejjednodušší konfiguraci. V minulosti byl postaven na TaskRunner Grant, pak jsme ji přepsali do nejnovějšího Galpu, abychom asi před 2 týdny přešli na Webpack. Webpackem se dnes ale příliš zabývat nebudu a k čemu DevStack používáme, vám popíšu právě na Galpu. Nicméně, co nás vedlo k nedávné migraci na Webpack, na konci také určitě prozradím. Náš Galp DevStack najdete publikovaný na této adrese. Jde o GitHub repozitář, jde o šablonu. DevStack je primárně strukturovaný pro vývoj WordPress webů. Umístěn by tak měl být v adresáři s tématem po drobných úpravách cest, ale může být použit prakticky kdekoliv. My běžně umístujeme do adresáře src, ten se samozřejmě na produkci nenasazuje. A build pak probíhá do adresáře public a ten už samozřejmě na produkci nasadíme. K čemu ale vlastně DevStack potřebujeme? K čemu nám slouží? V Query se zabýváme vývojem webových prezentací hlavně. Zhruba v poměru 70:30 vzhledem k aplikacím. Takže webový projekt potřebujeme založit pohodlně bez nějakého složitého nastavování. Zkrácení doby startu nového projektu a ulehčení práce jsou tak rozpádné důvody pro nějakou tu vlastní DevStack šablonu. Náš DevStack obsahuje základní CSS strukturu. Dříve jsme měli vlastní komplexní CSS framework. Ten byl oddělený dokonce jako vlastní NPM modul, nebo chcete-li závislost. A dnes si vystačíme s úplně jednoduchou šablonou podle IT CSS metodiky a to s pár závislostmi, jako je typicky normalized CSS a tak podobně. Když jsme u CSS, tak samozřejmě potřebujeme styly skompilovat ze SASu, potřebujeme doplnit prefixy, chceme styl minifikovat, výstup chceme umístit do public adresáře. CSS styl přitom píšeme komponentově, takže každá komponenta má vlastní zdrojový SAS soubor a tím pádem i vlastní výstupní CSS soubor. Dále nám DevStack parsuje, aglifikuje, minifikuje JavaScript, stejně jako v případě stylopisu. I zde se po kompilaci výsledek umístí do public adresáře a kromě toho nabízí DevStack i zpracování JavaScriptu Babelem. Protože používáme nejrůznější JavaScriptové komponenty a závislosti třetích stran, potřebujeme skopírovat z Node Modules adresáře do public adresáře a to samozřejmě, abychom je mohli použít na produkci, protože Node Modules adresář na produkci určitě nepatří. Potřebujeme také provádět cache busting statických asetů, tedy opět CSS a JavaScript souborů, a DevStack nám umí spočítat MD5 hash jednotlivých souborů, umí je doplnit jako query string tam, kde se v PHP souborech používají a prohlížeč pak načte soubory znovu a nepoužije ty nakešované. Protože WordPress pracuje s GetText formátem pro překlady, potřebujeme z PHP souborů generovat i zdroj pro tyto překlady, takzvaný soubor s příponou pod. A to nám DevStack také umožňuje. Chceme dále sledovat změny v souborech a automaticky refreshovat prohlížeč při jejich změně. To je dnes už standard, takže sledujeme jak CSS soubory, JavaScriptové soubory, tak samozřejmě i PHP soubory. No a nakonec chceme vidět hezké hlášky, když se nám vše úspěšně zbuildí a naopak chceme vidět error hlášky, pokud se něco jednoduše nepovede. Tak to, co jsem právě řekl, se pokusím ukázat v rychlosti prakticky. Máme tady jednoduchou WordPressovou instalaci. Ta vypadá takto.
A v samotné šabloně máme zmíněný SRC adresář, kde máme dev stack. Jádrem DevStacku je Gulpfile.js. Říkal jsem, že je postavený na Gulpu. Nejdříve definujeme samotné moduly, Gulpové moduly, které chceme použít. Pokračujeme konfigurací notifikačních zpráv. Dále máme kompilaci JavaScriptu do public adresáře. Pokračujeme kopírováním node modules z balíčků do public adresáře, aby jsme je mohli použít na produkci. Dále kompilujeme stylopis, prefixujeme jej. Tady od řádku 111 vidíte konfiguraci generování MD5 hashů souborů. Od řádku 126 máme generování překladového podsouboru. V neposlední řadě browser sync. Task pro build jednoduše všeho, JavaScriptu, stylopisu, skopírování JavaScriptových modulů a nakonec pouštíme watch. Ten si teďka v rychlosti ukážeme, jednoduše příkazem gulp. Spustí se nám browser sync na portu 3000 a jakoukoliv změnu provedeme. Tak se nám automaticky propíše. Tak ukážeme si založení CSS komponent nebo SASových komponent. A vidíme, jak se nám okamžitě skompilovali a minifikovali. Samozřejmě, pokud bychom do komponenty něco přidali, tak se nám krásně zminifikuje. S JavaScriptem je to úplně stejné. Opět, jakmile založíme nějaký modul, okamžitě se nám prakticky zkompiluje a můžeme ho použít. Ještě si ukážeme cachebusting. Ten spustíme příkazem gulp build. A můžeme sledovat na těchto cestách, jak se nám doplní MD5 hashe jako query string. Perfektní. Není ale všechno za to, co se třpití, takže prozradím i to, co nám na našem gulpovém devstacku nevyhovuje. Je to imperativní konfigurace, například jde o příliš velký mikromanagement jednotlivých tasků, jednotlivých pipe. Byť tedy připouštím, že by šla naše galpová konfigurace napsat určitě elegantněji a kompaktněji. Pro srovnání máme vedle webpackový soubor, který nám zajišťuje úplně stejné funkcionality jako galp. Vidíme, že má kolem 80 řádků, kdežto galpový 160. Je teda mnohem, mnohem kompaktnější. Uvědomuji si teda, že srovnávat gulp a webpack je trochu jako srovnávat jablka s hruškami, protože gulp je jenom task runner, webpack je poměkud sofistikovanější nástroj, je to modul bundler, přesto nám ale ve finále slouží ke stejnému účelu, takže proč je nakonec neporovnat. Dále je pro nás nepohodlné nastavování kopírování node modulů s závislostí do public adresáře. To je skutečně otrava. Webpack toto řeší velice pohodlně importováním závislostí JavaScript souborek, což je skutečně výhra. Dále přenositelnost devstacku do jiného projektu není úplně snadná. Spravujeme desítky webů a jenom samotný upgrade z Gulpu 3 na verzi 4 nebyl úplně pohodlný a jednoduchý, natož migrovat kompletní projekt bez devstacku do Gulpu. Co s tím? Z reakce světa jsme přičichnuli k webbacku, jak už jsem několikrát naznačil. Asi je to znát.
Na WebPack jsme proto přešli před pár týdny komplet a to právě i v rámci vývoje WordPressu a obecně PHP. WebPack je subjektivně i objektivně o něco rychlejší, je spíše deklarativní. Vlastně příliš neřeším, co kde na pozadí WebPack dělá a jednoduše mu věřím, že provádí to, co po něm chci. Možná si říkáte, proč teda povídám o Galpu, když to tak vypadá, že razím spíše Webpack. Je to jednoduše, protože Webpack svět neustále objevujeme, konfigurace ladíme a necítím se v tuto chvíli natolik erudovaný, abych o něm více mluvil. Už teď ale mohu říct, že jsme s Webpackem spokojeni a postupného přecházení u jednotlivých projektů určitě nelitujeme. Takže vám o něm povím třeba zase někdy příště. Jinak se mi moc líbilo, co říkal Daniel přede mnou. Je vlastně jedno, jestli používáte Grunt, Gulp, Webpack, Parcel nebo cokoliv jiného. Ve finále je to pouze nástroj a záleží především, co vám bude vyhovovat, co se vám bude dobře používat při každodenní práci. Doufám, že to pro vás bylo přínosné. Děkuji moc za pozornost a vracím slovo zpátky Martinovi. Jak moc, nebo pro co optimalizujete? Používáte ještě, nebo optimalizujete ještě pro IE11? Myslím, že zrovna před asi třema týdny jsme ji vyhodili. Už máme takový náš checklist, kde si čekujeme vlastně všechny, nebo takové jakoby svoje standardy, které posíláme i klientům. Myslím si, že IE11 už tam nemáme. Už skutečně jenom Edge. A modernější prohlížeče. Snažíme se takovou osvětu trošku i mezi našimi klienty šířit, takže IE11 už minimálně, možná u některých starších projektů, ty by tam ještě fungovaly, nebo jsme je tam minimálně kontrolovali, ale dneska už je netestujeme v IE11. Je tady dotaz, jestli jsi schopen posoudit rychlost Galpu versus Webpacku ve vašem devsteku? Říkal jsem to, myslím, nebo jsem to naznačil, Webpack je, mám pocit, jak subjektivně, tak i objektivně rychlejší. Když jsme třeba stejný projekt, který měl hodně stylopisu, nejdříve kompilovali Galpem, pak jsme přešli na Webpack, tak Webpack ho zkompiloval rychleji, respektive jeho moduly. Takže myslím, že i objektivně, že jsem si dělal tabulku a porovnával jsem skutečně milisekundy a vyšel jakoby lépe co do rychlosti. Tak jo, mě možná ještě napadá taková hodně historická otázka. Co byl první jako devstek, na kterým jsi pracoval, jestli si vzpomeneš? No, myslím si, že to nebyl úplně devstek. Myslím, že to souviselo s preprocesorem, s lesem, na který jsem vlastně přešel ze psaní obyčejného stylopisu, když jsem zjistil, že je něco ještě trošku jiného, trošku sofistikovanějšího a pamatuju si, že jsem používal nástroj, jmenovalo se to CodeKit. Byl to takový nástroj, který právě uměl zkompilovat les soubory. Byla to jedna nativní Macová aplikace a to si pamatuju, že jsem používal jako první, jako trošku, co už by se dalo možná označit jako devstack nebo součást vlastně těch nástrojů. A myslím, že to umělo i optimalizaci obrázků a tak podobně. A až potom jsme přešli na Grunt a vlastně dá se říct jakoby příkazovou řádku nebo terminál. OK, a ještě teda úplně poslední otázka, mě teďka napadá. Query existuje jak dlouho, případně jak dlouho to je, co se založil? My existujeme, nebo takhle já sám jsem začal jako živnostník, to datuju zhruba od roku 2005. Query jakoby brand značka vznikla cirka před 8 lety a Query jako obchodní společnost budeme teďka v září slavit 5 let přesně. Super, tak přeju hodně štěstí do dalších let. Děkuju ti za přednášku.